Společně se bavíme o problematice pěstování orchidejí. Prošli jsme si biologii, základní ekologii a podívali jsme se na problematiku pěstování orchidejí v umělých podmínkách lidské péči. Zbývá nám tedy poslední věc, zbývá nám podívat se, jak se orchideje rozmnožují. Už dopředu musím samozřejmě zmínit, že především generativní způsob rozmnožování bude a je velmi specifický, především s ohledem na vegetativní rozmnožování orchidejí v přírodě. Ale i vegetativní rozmnožování je taktéž pro orchideje do velké míry specifické, protože v současnosti se používá nejčastěji meristémových kultur a prakticky všechny rostliny, ke kterým se dostáváte na trhu, tak jsou in vitro původu. Pojďme se podívat v této části na vegetativní rozmnožování orchidejí. Vegetativní rozmnožování orchidejí je opravdu důležité a převažuje je v rozmnožování, protože to, co se dneska pěstuje jako okrasné orchideje, tak jsou v drtivé většině případů kříženci, hybridi a jejich kultivary, které se nedají množit generativně. Co se používá? Používá se buď to klasických metod vegetativního rozmnožování, které ale v komerční sféře prakticky dneska už nemají žádný smysl. V komerční sféře se používá explantátových kultur, a to meristémových především, nicméně lze využít taktéž kultivace stonkových, listových i kořenových segmentů. Techniku explantátových kultur je nutné velmi dobře zvládnout. Navíc je obrovský problém v tom, že jednotlivé druhy se v technice explantátových kultur velmi výrazně liší. Což znamená, že to, co vyzkoušíte a bude vám fungovat u jedné skupiny, tak vám bohužel nemusí a nebude fungovat u jiné skupiny orchidejí. Dnes se množí způsobem meristémových kultur a nebo explantátů, tak se množí drtivá většina orchidejí, ale neplatí to jenom pro orchideje, platí to, jak už jsme zmiňovali v té obecné kapitole, taktéž pro akvarijní rostliny a do velmi vysoké míry to taktéž platí pro masožravé rostliny. Než se dostaneme k explantátům, respektive k meristémovým kulturám, tak se podívejme nejprve na klasické způsoby vegetativního rozmnožování. U orchidejí připadá v úvahu několik typů klasického rozmnožování. Tím prvním je dělení trsů. Některé rostliny, respektive některé druhy orchidejí, vytváří plus minus řídké trsy. Pokud takovéto druhy máme, tak se vždycky držte pravidla, že v méně je více. Vždycky dělte orchideje tedy do menšího množství větších rostlin, protože větší rostliny budou vždycky odolnější a vzhledem k tomu, že orchideje pěstujeme primárně kvůli květům, tak vždy budou dříve kvést a proto je dobré vždycky tady nechávat dostatečně silné. Co se týká ošetřování rostlin při dělení trsů, tak je víceméně stejné s přesazováním, to znamená, že veškeré rány ošetříme, dezinfikujeme a veškeré odumřelé nebo nějak poškozené části rostlin tak odstraňujeme. Rostliny, které mají tedy mladý výhon, tak ty přesázíme úplně stejně jako při přesazování, to znamená, nenakládáme z nich nijak odlišně. Rostliny, tedy z té části, které nebudou mít mladý výhon, tak sázíme vždycky do substrátu, který je více vlhký, to znamená, je schopen držet více a delší dobu vlhkost a umisťujeme je taktéž do vyšší teploty, kdy tedy vyšší teplota a vyšší vlhkost zaručují vyšší úroveň ujímání se rostlin bez toho mladého výhonu. 1 až 2 týdny rostliny nezaléváme podmokem, nezaléváme je močením, namáčením tedy, ale zaléváme je výhradně rosením.
Pro lepší uchycení orchideáři používají nejrůznější množárny, které znáte i od kaktusářů a od pěstování jiných skupin rostlin, které zaručují tedy vyšší vlhkost a držení vyšší teploty, často pokud použijete nějakou tepelnou podložku. Stejné způsoby potom používáte i při otužování in vitro získaných rostlin. Tak, pokud máme sympodiální orchideje, tak ty se dají množit zadními pahlízami. To znamená, že nové rostliny z té rostliny získáme tím, že od ní oddělíme ty starší pahlízy. Ona nám dopředu pořád poroste dále, ale ty starší pahlízy tak můžeme oddělit, v podstatě jakoby řízkováním, a z nich můžeme napěstovat nové rostliny. Orchideáři používají tří různých způsobů. První, který je charakteristický pro poléhavé oddenky, jako mají třeba katleje, tak oddenky řežeme, aniž bychom přesunovali tu mateřskou rostlinu. Jo? V podstatě to funguje jako hřížení, kdy my tedy ta rostlina katleja, že má ten oddenek, který je na tom substrátu, má za sebou ty jednotlivé pahlízy, a to, co my uděláme, je, že mezi těmi jednotlivými pahlízami je nařežeme, ale dál s rostlinou nehýbeme. Jednotlivé pahlízy z adventivních pupenů potom zakoření z těch spících oček, vyraší potom nové výhony. Další sezónu, nejčastěji tedy další jaro, potom tu rostlinu oddělíme, rozlámeme, hlavní přesadíme a ty získané v uvozovkách oddělky, tak ty potom sázíme do samostatných květináčů a získáváme nové rostliny. Druhým způsobem je způsob, kterým se rozmnožují cymbidia, kdy tedy musíme rostlinu vyjmout, rozřežeme ji na ty jednotlivé části, to znamená jednotlivé části internodií s jednotlivými pahlízami. Tyto pahlízy potom vezmeme a umístíme je do pikírovacího substrátu. V podstatě tedy neděláme nic jiného, než že řízkujeme oddenky, respektive stonky tady těchto rostlin, s tím, že každý bude mít svoji pahlízu, jako tam je ta zásoba, že jo, a jsou tam ty spící pupeny, takže se tam potom vyroste nová. To jsou tedy u typu cymbidium, u dendroví, tak ty rostou vzpřímeně, takže pahlízy potom rozřezáváme a pokládáme je volně vodorovně do substrátu. V podstatě je to něco taktéž jako na způsob řízkování, ale dělá se to tedy tak, že ty pahlízy se rozřezávají a pokládají se vodorovně na ten substrát a z nich potom vyrážejí adventivní kořeny. Podobně se rozmnožují samozřejmě monopodiální orchideje, které se tedy rozmnožují ale už klasickými stonkovými řízky. Typickým případem často pěstovaných zástupců je rod Vanda, který se tedy rozmnožuje klasickým způsobem, klasickým řízkováním. Další možností, která je ale u většiny orchidejí výrazně omezená, tak je dceřinými rostlinami. Především je to v mnoha případech jediná možnost vegetativního, jednoduchého, klasického rozmnožování monopodiálních orchidejí, které mají zkrácená internódia. Jo, ne jako Vanda, která je má prodloužené, takže je vidíme, jsme je schopni rozřezat podle jednotlivých oček a umístit do množárny, ale u monopodiálních orchidejí, které na první pohled vytvářejí přízemní růžici listů, ona to není úplně 100% přízemní růžici listů, protože ta internodia jsou zkrácená, tak ty se nedají řízkováním množit. Typickým zástupcem, který všichni znáte, tak jsou falenopsisy. Takže ty jsou schopny vytvářet dceřinné rostliny. Dceřinné rostliny vytvářejí v podstatě na dvou takových místech. Jedním místem, kde se dceřinné rostliny vytvářejí, tak je při bázi matečné rostliny. Velmi často falenopsisy nevytváří sami ochotně ty dceřinné rostliny,
ale vytvářejí se po nějakém poškození. Po nějakém poškození báze té matečné rostliny, tak se tam objeví. Objeví potom rostlina dceřiná. No a druhým místem, možná to znáte, pokud jste Phalaenopsisy někdy pěstovali, tak Phalaenopsisy vytvářejí dceřiné růžice potom v květenství. No, na stopkách, respektive v paždí stopek květů, se potom vytvářejí nové dceřiné růžice listů. Potom, pokud je chcete použít, tak jak v případě u té báze matečné rostliny, tak na tom květenství je obvykle dobré nespěchat a počkat, až se vytvoří dostatečný počet vzdušných kořenů a potom teprve tu rostlinu dceřinou oddělit a dát ji do samostatného substrátu. Co se týče rozmnožování těmi moderními metodami, tak jednoznačně tedy dominují v tom komerčním pěstování orchidejí meristémové kultury. Já jsem o meristémových kulturách v té obecné kapitole nemluvil, vynechal jsem to, abych měl možnost o tom mluvit u orchidejí, protože u nich se to používá především. Jak vypadá příprava meristémové kultury? Příprava meristémové kultury vypadá primárně tak, že tedy potřebujeme získat vrcholový pupen, vzrůstový pupen té rostliny. Pupen se oddělí od matečné rostliny, sterilizuje se. K tomu se používá různých látek, například se používají roztoky chlorového vápna. Zase pozor na to, je potřeba znát koncentrace, je potřeba znát dobu zdržení, tak abyste ten pupen nezabili. Po sterilizaci jej vyjmeme a odstraníme šupiny, které ten pupen chrání, které jej obalují. Následně z vrcholu pupenu odebereme vzorek meristematického pletiva. To jsme si ukazovali v obecné kapitole. Krytosemenné rostliny jsou charakteristické tím, nebo obecně semenné rostliny jsou charakteristické tím, že ve vzrůstových vrcholech mají iniciály apikálního meristému v několika řadách a je to velké množství buněk. Takže tyto buňky, právě tyto buňky se odebírají. V některých případech se používá potom pro tu meristémovou kulturu celý ten pupen. Takže buď to celý pupen, anebo odebrané meristematické pletivo, které se přenese na výživový agar a in vitro se ty buňky kultivují. Trvá to několik týdnů a po několika týdnech ty meristematické buňky vytvoří strukturu buněk, která je velmi podobná protokormu. Je to u orchidejí problematické, odlišné od těch dalších. Vytvoří tedy strukturu, která vytvoří něco, co připomíná klasický protokorm po klíčení, v uvozovkách klíčení. Tenhle protokorm se vyjme, rozhřeže se a jednotlivé segmenty se potom umístí buď to na výživový agár, nebo se umisťují do výživového roztoku. V této fázi se ještě nenapěstovávají celé rostliny, ale získávají se další skupiny buněk. To znamená, že za speciálních podmínek zabránění polarity se tady tyhle protokormy udržují tak, aby se nevytvářely celé nové rostliny, ale aby z nich vyrůstaly jakoby nové zárodky nových rostlin. Říká se tomu embryoidy. Jednotlivé embryoidy potom z toho protokormu oddělujeme a tyto přenášíme na výživový agar a z nich teprve pěstujeme cílové rostliny, cílové sporofity. Pěstují se in vitro a následně ex vitro podmínkách se aklimatizují na vnější podmínky. Co se týče kultivace segmentů, tak ta je stejná nebo analogická tomu, co jsme si popisovali v obecné kapitole rozmnožování sbírkových rostlin. To znamená,
Základem je získání sterilních segmentů. V případě orchidejí se prakticky výhradně s ohledem na to, že orchideje jsou velmi často napadány viry, tak se nemůžou odebírat z jakýchkoliv rostlin, ale musí se odebírat ze sterilních rostlin, takže v případě orchidejí výhradně se odebírají ty rostlinné segmenty z sterilních rostlin, které se pěstují in vitro z sterilizovaných semen. Rostlinné segmenty se potom přenášejí na agar a in vitro se pěstují. Tam většinou vytvářejí kalusy. Kalus se odebírá, přenáší se zase na agar a in vitro se kultivují potom nové rostliny. Takže je to komplikovanější než v tom obecném modelu klasických rostlin. To by bylo tedy k vegetativnímu rozmnožování a pojďme se podívat na specifika generativního rozmnožování. Stejně tedy jako v případě vegetativního, tak i generativní rozmnožování je opravdu u orchidejí, je opravdu specifické a do vysoké míry se vymyká tomu obecnému modelu, který jsme si představili pro všechny obecně zájmové rostliny. Základem pěstování rostlin orchidejí ze semen je charakter toho semene. Vysvětlovali jsme si, že semena jsou velmi drobná, jsou tvořeny s hlukem několika málo buněk, zárodek není nijak diferencovaný a obal tvoří několik málo mrtvých buněk. K tomu, aby rostlina mohla začít klíčit, tak potřebuje symbiotickou houbu, vytváří nejprve protokormy a teprve posléze z protokormů vytváří vlastní sporofity. Takže je to rozmnožování, které je extrémně problematické a extrémně náročné. Nicméně je nutné. Je nutné v podstatě ve dvou případech. Ten první je samozřejmě komerční a to je získávání nových hybridů. Znamená získávání nových hybridů, nových kultivarů, tak tam se bez pohlavního rozmnožování neobejdete. Druhý způsob nebo druhý důvod pro vegetativní rozmnožování, tak je ochrana orchidejí. Abyste získali geneticky diverzifikované jedince pro případné repatriace do původního prostředí, tak potřebujete samozřejmě rostliny rozmnožovat generativně. To jsou tedy dva způsoby, kdy se používá generativního rozmnožování orchidejí. Asi z toho, co bylo řečeno, je tedy jasné, že opravdu jenom velmi vzácně, jenom velmi výjimečně se podaří získat klasickými pěstitelskými postupy semenáčky orchidejí. Staří orchidejáři to dělají tak, že sypou semena orchidejí k mateřským rostlinám. Ale zisk takových rostlin je opravdu velmi, velmi vzácný a nedá se na něj v žádném případě nijak spolehnout. Dlouhodobě se vyvíjí nástroje, jak tedy generativně orchideje pěstovat. Existuje jeden postup, který se označuje jako takzvaný aseptický výsev, který se používá pro výsev jak komerčních, tak ochranářsky významných orchidejí. Jak takový aseptický výsev vypadá? Aseptický výsev začíná samozřejmě získáním semen. Jak už jsem naznačoval, existují dvě skupiny orchideářů. Jedna skupina orchideářů tvrdí, že se musí z tobolky sbírat nezralé, neotevřené, tak, aby byla semena, která se nacházejí uvnitř, sterilní. Existuje druhá skupina orchideářů, která říká, že je to nesmysl, že daleko lepší je sbírat zralé tobolky a zralou tobolku poznáme tak, že pukne první šev. Při puknutí prvního šu tobolky, tak sbíráme semena. Semena vyčistíme od zbytků tobolek, většinou na nějakém sítu, a vysušíme je v temnu.
tím získáme semena. Problém samozřejmě pro další pěstování je ten, že semena jsou infikována buňkami patogenů a je třeba je dezinfikovat. To se tomu říká aseptický výsev. Takže dezinfikujeme semena orchidejí. To je poměrně dost velký problém, jak to udělat s ohledem na to, jak jsou veliká. Takže byla vyvinuta metoda, která se používá a používáme k tomu injekční stříkačky. Jo, když jste rozmnožovači semen, tak vypadáte jako nějací feťáci, protože máte spousty různých stříkaček, různých jehel, se kterými neustále pracujete. Takže provádí se to v injekčních stříkačkách. Injekční stříkačku musíte nejprve dezinfikovat. Jak jsme si řekli, dezinfikují se tyhle materiály nejčastěji lihem. Používá se 70% lihu po dobu 1 až 5 minut. Jenom upozorňuji, sehnat 70% lih není úplně jednoduché. K dezinfekci semen, takže dezinfikujeme nejprve tu injekční stříkačku. Následně musíme dezinfikovat semena. K dezinfekci semen se používají různé látky o různých koncentracích a různé době zdržení. Takže zase je to prostě potom na vás, jestli si chcete ty rostliny takto rozmnožovat, tak existuje k tomu literatura. Jenom bych upozornil, že literatura hovoří zcela jasně a to tak, že zkušenosti z jednoho druhu jsou nepřenositelné na jiný. U každé rostliny, respektive u každého druhu, je to trošku jinak, protože je důležité, abyste semeno adekvátně dezinfikovali, ale současně, abyste ho nezabili. Což není úplně jednoduchá věc a chce to vyzkoušet. Používají se různé látky o různých koncentracích a tedy s různou dobou zdržení. Takže nějaké chlornany, 2,5 až 5% roztoky, působení 3 až 30 minut. Nebo se používá 70% lihu po dobu 5 minut. Říkám zkušenosti, ale kdybyste to chtěli zkoušet, tak mě pak jako nechoďte mi nadávat, že jste si všechny semínka zabili. Jo? Za mnou nechoďte, každá to má opravdu jinak a musíte si to vyzkoušet. Upozorňuji, že různé druhy reagují na různé typy dezinfekce různě. Tak, následně ta semena, aby potom jste nezabili ty vyklíčené protokormy, tak je potřeba po té dezinfikaci promýt. Takže promýváme 3x v autoklávované destilované vodě. Vypadá to takto. Takto se dezinfikuje v té injekční stříkačce semena v daném roztoku po danou dobu. Vpravo máte budík a tam si nastavíte čas, abyste to potom mohli adekvátně dlouhou dobu tedy nechat v tom dezinfekčním médiu. Následně se provádí výsev semen. Výsev provádíme zase pomocí injekční stříkačky. To znamená, máme vodu destilovanou s těmi semeny, máme je v injekční stříkačce a ty přenášíme na agar. Agar musí být sterilizovaný v autoklávu a nejčastěji se používá Petriho misek různých velikostí podle toho, co potřebujete. To je další problém. Zjistilo se, že různé orchideje potřebují různé látky pro ten výživový roztok. Co ten živný roztok v agaru dělá? Co nahrazuje? On tam nahrazuje tu houbu, aby ty buňky byly schopny získávat nebo měly možnost získávat energii, kterou jim nedodává houba, ale ten živný substrát. Různé orchideje potom vyžadují různé složení toho živného roztoku. Opět ze zkušeností jednoznačně plyne, co krásně vyhovuje jednomu druhu, tak to likviduje jiný. Takže je třeba to vyzkoušet. Ale nebojte, existuje spousta výzkumů, které se na tady tohle v poslední době, poslední zhruba 15 letech dělaly, takže v literatuře se dá poměrně dobře dohledat, které rody jakým způsobem reagovaly nejenom tedy na tu
na tu dezinfekci, ale taktéž na složení toho živného substrátu. Přišlo se na to, že by se neměla dávat glukóza do toho agaru, protože ta inhibuje zcela pozitivně klíčení mnoha významných druhů orchidejí. Takže musíte tam dávat něco jiného. Klíčení do těch protokormů, samozřejmě ne do rostlin, tak probíhá při teplotě 23 až 25 stupňů Celsia, s tím, že někteří klíčí ve tmě, někteří klíčí v rozptýleném světle. Protokormy, pokud jste byli úspěšní, tak se začnou objevovat už po týdnu. Po případě i později může to trvat až 3 měsíce, než se protokormy objeví. Jak vypadá výsev? Výsev vypadá přesně tady takto. Máte tady agar v Petriho misce a na ten přenesete v té injekční stříkačce jehlou potom semena té destilované vodě. Výsev tedy probíhá ve vodě na agar. Měl by samozřejmě probíhat ne takto, jak vidíte tady, ale měl by probíhat samozřejmě ve sterilním boxu. My tam sterilní box nemáme, takže tvrdíme, že máme sterilní výsadbovou místnost. Ale vždycky nám všechno splesnivělo, takže to až tak úplně sterilní nebude. No a následně tedy zaizolujete mistky a přenesete je do klimatizované místnosti s danými podmínkami, kde je necháte, tím myslím ta semena, kde je necháte klíčit. Tak, z Petriho misek potom rostliny přesazujeme. Přesazujeme, upozorňuji, protokormy. Ne rostliny jako rostliny, byste si nepředstavovali, že vám z toho tam vyroste orchidej, to ne, ale klíčí to do těch protokormů. Protokormy přesazujeme podle velikosti druhů v různých velikostech mezi 2 a 7 mm. Opět tedy přesazujeme ve sterilním prostředí, takže obvykle v nějakém tom sterilním boxu a přesazují se na výživový substrát s agarem opět do Erlenmeyerek. Následně pěstujeme obvykle na světle v klasických in vitro podmínkách. Teplota by měla odpovídat teplotě, kterou daná orchidej potřebuje. S tím, že se dělají i pokusy s chladnou periodou, především u těch našich orchidejí. Tuším, že zkoušeli v Praze naše orchideje a nechávali to v chladu poměrně dlouho a pak jim z toho ty rostliny vyrostly. Jo? Protože jde o to, že naše orchideje jsou zvyklé na zimu, že jo? Takže aby dále rostly, tak ten chlad potřebují, že se můžou pěstovat i tímto způsobem. Co se týká pobytu nových rostlin v těch Erlenmeyerkách, tak je různý od 3 až do 12 měsíců. Jo? Takže 3 až 12 měsíců se to pěstuje in vitro. A teprve po této době, až se vytvoří statnější životaschopné rostliny, tak se provádí potom explantace rostlin z Erlenmeyerek do substrátu. Takže, jak to funguje? Vyjímáme rostliny pinzetou nebo kleštěmi podle velikosti, že jo, ta Erlenmeyerka má zúžené dno, hrdlo, takže se musíte tu rostlinu dostat skrz to hrdlo. Někteří pro jistotu ještě předtím, než rostliny vyjmou, tak celý ten prostor polijí fungicidem 0,05% roztokem chinosolu. Tak, rostlinu vyjmeme, buď to pomocí kleští nebo pomocí pinzety. Opláchneme ji pod tekoucí vodou, především abychom je zbavili zbytků toho média, ve kterém byla pěstována, a necháme mírně oschnout. Následně rostlinky vysazujeme do květináčů, které mají odpovídající velikost těm rostlinkám.
do substrátu, který je dobře propustný a který je sterilizovaný. Následně ponecháváme v chráněném klimatu 2 týdny, zaléváme výhradně rosením a výstavbu ošetřujeme fungicidy. Jakékoliv rostliny, které jsou podivné, vadné nebo připadají vám nemocné, tak odstraňujeme a dáváme pryč. 2 až 3 týdny jsou rostliny tady v tomhletom režimu a teprve poté se přesunují do v uvozovkách normálního klasického systému pěstování orchidejí. Kdyby to někoho zajímalo, kdybyste se do toho chtěli pouštět, tak říkám, možnosti tady jsou. Já jsem to schválně hledal, šílenců na YouTube je poměrně dost, co se o tady tohle snaží. Kdyby vás to zajímalo, mám tady dvě příručky, které se tady této problematice věnují. Můžete se na to podívat a můžete si to zkusit. Je to samozřejmě úplně jiný způsob generativního rozmnožování, než který známe u ostatních skupin rostlin. Tady je literatura k tématu. No a další, tím bychom tedy ukončili, že jo, ty obecné části k pěstování orchidejí a dále bychom se podívali na přehled skupin orchidejí, které jsou sbírkovými rostlinami. Veškeré materiály potom na Word of Plants, popřípadě na dalších odkazech.